Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska to bude zase FNAF Eternal Night. OK. Čtvrtá noc. Ale já bych se chtěl pokusit udělat čtvrtou a pátou noc v tom videu. Takže bych to víc prostříhal. Ať to. Takže jo. OK, jdeme k Puppetovi rychle. Dobrý, recharguj. Rychle. Dobrý. Půjdu. Nepůjdu. Teď půjdu. Tady. Open. Freddy furt nic. Což je zatím dobrý. Freddy je jediný, který nevím zatím jak funguje. Ježiš, já jsem salek. Vlastně nevím ani jak funguje Golden Freddy. Který by měl být až od 5. noci. Kolik je? OK. Já jdu najít. Čika už se taky hýbe. Takže recharge. Ale má to. Asi Freddy funguje s Golden Freddy taky. Že prostě zastavím. Krása je 2:30. Zatím animatronici nikde. To je Foxy. To je Foxy. Uf. Klaus. Bylo 3 hodiny. Dobrý. No co je jako? Co je? Zatím pohoda. Ne. On na něho nefunguje. Jedna baterka. Uf. Ale kde je baterka? Čeká. Já kam? Freddy. Vypadni. Tamhle. Říkej, že mě vidí. Vypadni. No super. Dobré, no, jednoduše. Další pokus.
Tentokrát tady ten pokus volný. Neskončí smrť tamhle Foxy. Tady to tentokrát neskončí smrtí, ale výhrou. Zatím pohoda. Za pár vteřin budou 2 hodiny. OK, jde sem nejspíš Foxy. Ale nechci riskovat otvírat. No jo, tady je Foxy. A Cupcake. Pane bože. A došla mi power. Takže jdeme nahodit. To si fakt děláš srandu. OK, možná bych kvůli tady tomu vyzkoušel trošku jinou taktiku. Nebýt v kantru, ale být jakoby u Papeta. What? Achievement. Tak achievement se rozhodně hodí. Akorát nevím, co to je. Tady asi taky nic nebude. A nevím, k čemu jsou tady ti. Já jsem pro design. No, takže jdu prozkoumávat. Tady totiž nic není. Tady stejný co předtím a tady to stejný. No, takže nic. Tady si koupnu. Papeta může být screwdriver nebo šroubovák, ten tady ale není. Natáhni to. Foxy bro, Foxy. Teď se jako rozběhl. No. Odejdi. Je Freddy. Nemůžeš, co? Odejdi. Co mu je? Super z 2 stran. Ty mě už štveš. Dobrý. Takže já na Freddyho fungují tak jenom dory. OK. On se vrací. Tři 30. Fusky docházejí. To je blbý. On je Foxy sem, kámo. To je jak naschvál. OK, Puppet je rechargelej na max. A tady to je blbý. Já se budu muset schovat někam sem. A ty počkat. Než nezazvoní. Kolik může být? Tak 5 hodin možná? 4. 4 určitě nejsou. Tak 5 bude něco. Tak 5:20. No, uvidíme. Ale já jsem vyšel přímo za Freddym. Ten si mi nevšim a Foxy také ne. Easy. Easy, jo. 6 AM. Pojď.
Matches World Night Complete 50 coinů. Další noc. Tak co mě tady čeká? A co na mina? OK, loaduje se to. To je klasik. Prostě klasika. Já jsem skipnul, ne, cutscena, OK. Počkám. To je vše. OK, mám jít do Fuse Room. Doufám, že tady nebudou animatronici se hýbat. Takhle ze začátku. Co bude? Já musím dát fusky. Bro. A je tady Golden Freddy. To je super. Tak to bylo nějaký rychlý, já nevím, co s ním mám dělat. Já jsem mám na něho koukat, když stojí. No stál tam, no jakoby. Jdu zkusit ještě jeden pokus. Aha, ty fusky se tam objeví a pak hnedka zmizej. Super. OK, mám 2 fusky. To mi perfektně stačí. Tak, pořád jsem. Takže sem. Zapnout. A jít do kanclu. Tam je to ještě jedna, kam já nemusím. Jo, je tady boní. Matka. Bro. Běž. Dělej. Poběžím do kanclu. Rychle. Papet nemá power, teda Music Box dochází. Má se na tebe koukat. Žu. No to zavřu, kámo. A jdu reloadnout Papeta. Jak jsem tam kam? Ježi, jak jsme tam obešel. Foxy. OK, budu presovat, mě to nezajímá. Kamu, pak ten chce hodně. Teď to už jako není prohraný. To už jedno, co udělám. Dobrý, na první pokus 5. noc. The end are complete 5 night. Počkat. OK. Exit, teď se na to stane, jako.
Zasypalo se to. A Golden Freddy. Ten mi udělá... Jo. Ten mě udusí. A já žiju. Já už mám na své masku, nemůžeš. Ne? Bude ze mě co, Shadow Freddy nebo Grey Freddy? Jo, Phantom Freddy možná. Takže je ze mě animatronek. Chápu. Ale tady to nekončí. Příště bych natočil ještě jeden díl z Custom Nightů a pak už bych šel na to FNAF 3, na kterou asi čekáte. Jo.